uprostřed lesa narazíš na skuzavku. Tak proč se na ní nesjest? Toto je popisek další hry, co si zahrajeme s názvem Slide in the Woods. Vypadá to hodně milovně. Líbí se mi to celkem, jako fakt se mi to líbí. A nebude to obtěhovat a jdeme na to. OK. Jako někdo by šel do lesa na skuzavku. Ale vypadá jako luxusně. Tak to cením, to tě musím podcenit úplně všude, ty vole. Šám do 3. Raz. 2. 3. Jdeme tam. Let's go. OK. To bylo luxusní. To bylo luxus. Tak má se něco dít nebo něco? Jako nic se zatím neděje. To znamená, že se projede ještě jednou, ne? To je jasný, ne? Když to tady je, tak jako musím to pořádně využít. Tady? Nemůžu se sklouznout? You stupid. Nejde. Pojď 3, 4. Slunce se zatáhlo jenom stopro. Jednou slunce se zatáhlo. Ale tak víš co. Co tady ty to třeba? Ale tak jež. Myslím, že to je tyhle, nevím. Nevím, fakt nevím. Začínám se bát celkem. Ale tak jako, je to celkem zábavný. No, ať je to jak to je dlouhý, ty zatáčky tam pořádně, doleva, doprava, nahoru, dolů. Prostě nebudeme to natahovat a jedeme znova. Po třetí. Oh. Ne, nech to, neděj mi to. Halo? A nic tady máme, nic tady. Co to? Nevadí. Máme světlo. Trochu nahlas. Ztracená baterka. Naštěstí ještě v tom nějaká baterie. OK. Cítím se ne hodně, ale trošičku lépe, když mám baterii. Cítím se trochu lépe jako. A nevím, jestli se mi chce znova jako jezdit. Třeba bych šel zpátky a zkusit třeba tudy rovně. Prostě dostat se odsaď pryč. Ale asi ne, my jsme dítě a nechcem, prostě chceme ještě jednou. Tak určitě. A? Už se nic nestalo. Jo. Co to tam máme? Něco bílého? Papírek nebo něco? Slenderman? Tragédie v malém městě. V malém městě pokračuje série případů pohřešovaných osob. Jejichž zmizení souvisí s místním parkem a případ stále zůstává nevyřešený. Podle zpráv se mezi pohřešovanými nacházejí děti i dospělí. Detektiv pracující na tomto případu objasňuje jeho podivné okolnosti a říká, že je to jako by zmizeli ve vzduchu. Žádá každého, kdo má jakýkoliv informace týkající se případu, pokud někde něco zahlédněte, některou z obětí, abyste okamžitě kontaktovali policii. OK. Jo. Jako mobil asi nemám, no mobil abych se napsal. Ale mám tady jako slide, tady ještě jednou se slidnu, ještě jednou do pohodky. Yes! No už se nic neděje. Nech to. Někdo je za mnou. Někdo je za mnou. To ne. Já normálně kusí kůžu, to já nechci už jet. Už nejedu. Dejte like a pojedu znova. Na féro. Dal si ho tam? Dobrý, tak jdeme. Já už nevím, kámo. Bobky budou, ale...
Ještě tady třeba nic není, kámo, že se nic nestalo ještě. Ale to je divný, už po třetí teď tam pojedu a zatím nic. Sakramenský. Ukopal jsem trochu. Běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Ne, co to je, co to je, co to je, co to je, co to je? Halo? Je tam někdo? Co to je? Co to je? Halo, pane? Jste v pohodě? Really? Nech to. Kámo, co to je? Co to je? Nech ho, nech ho. Tak asi bych ho nezachránil, ale jako... Víš co, snažil jsem se trochu jako eskalovat. Kam ho vzal, ale to pokračuje na zem. Chtěl jsem se zesrat trochu. No nic. Tam nejdu, už ne, nejsem blázen. No, jdeme. Tady to má končit. Borci, tady to má končit. Kam jedem? Kam jedem? Řekne mi někdo, kam jedem? Světlo, dobrý, světlo, prosím. Tak to ne. Tak to ne. Tak to ne, hele. Kde to jsem? Kámo, co to znamená? Jako funguje jim to naopak, když to nedržím, tak se to načte, když to držím, tak nic se... Nech to... Kámo, to je asi nejodpornější, co jsem kdy hrál. Už konec? Prosím? Pokračujeme? Počkej, ale kam pokračujeme? Nemohl jsem takhle vyšpat zpátky? Proč slyším bušet srdce? Co je toto? Tudy jsme přejeli. To mě vyprankoval jako pastě na blběčky, jo? No nic. A to jsem na pyramidě, nebo co to je tady toto. A vlastně jak jsem se sem dostal? Řekněte mi, jak jsem se sem dostal. To je asi ta nejhlavnější věc. Jak jsem se sem dostal prostě. A proč mi tak lepá obrazovka? OK. Asi nám to trochu najíždí. Nech to, nech to. Ne, nechce se mi znovu chodit potom. On to dá nějak. Pík. OK. Co je to tak? Asi stůl. No way! Co se otevřelo samo, hele? Co se tam hejbe? Co to je? Lidi, co to je? Nějaká kostka. Oh. Prosím? Ne. Počkej, a proč to osvobozuju? Proč tam mám osvobodit? Mu buší srdce víc. Buší mu víc a víc srdce. Co je toto? Jo, to je to, co ho drží.
Už mu pořádně už srdce. Nechci. Jsme připraveni. Jde to nějak odsunout nebo něco? Doufám, že jo. 3, 2, 1, jdem na to. Oh. Ještě toto. Nakrm je. Nechce. Jdem na to. 3, 2, 1, teď. Nemůže se to nějak otevřít, když to tady dolů to trvá dobu, že? Co to je za zvuky? Proč se tam... Tam já už nejdu, tam se otevřu. Otevři to. Ne, káva se fakt zasranej. Co mám dělat? Tam něco jde dovnitř. Dovnitř! Co tam? Nevím, nechci to vidět. Jdu pryč. On to jde za mnou, to já nesnáším. Prosím, dělej. Dělej, fuj. Dělej. Já to nesnáším, dělej. Dělej, prostě rychlejš. Neumíš. Dělej. To jsem to zastavil. Ne, už ne, kámo, už ne. Fakt už ne. Dělej. Až tam je tak žádný panikaři, že fakt musím se soustředit na to. Dělej, prosím. Dělej, prosím, dělej. Dělej, prosím. Nech to. Prosím, dělej. Dělej dolů. Já to nesnáším, když něco nahání. Nejste fobie, nebo fakt odporníte. Já jsem spocený normálně. Já jsem spocený zároveň mě. Já nevím, že to někde vyfustuje. Tak. Radši jdu, prostě už dál. Už nechce, aby něco nahánělo. Už tady nic není? To je všechno? Blázne. Toto bylo všechno. To je crazy. Jak dlouho jsem natáčel? 14 minut. Víte co? Uvidí. Čekejte. Borci, nevíte, co je druhá hra, co se hráme v tomto videu. Kdo si pamatuje Slendy Tubbies? Třeba kolik to bylo? 23? Ne, 2013, ne, 2013 až 2015, nevím, nějak tolik, možná víc, možná se pletu. Dál to hodně youtuberů, myslím, že Hogi, Markiplier a spoustu dalších. Tam skákal, protože... Winky? I don't remember the name. Fuck you! Jesus Christ, go away! Kámo, bylo to luxusní a vyšel nějaký remake na YouTube, takže kámo. Vypadá to luxusně jako, kámo. Jdem na to. Já se těším jak prase, jako druhá hra hned tady toto. Možná to budu hrát jenom chvíli a jestli byste chtěli, tak možná druhý part.
že možná to bude nějaká delší. A když už to tady mám 20 minut z jednoho videa a teďko bych tady měl třeba 40, to už nevím. No možná to na všechno jde, no. Ní nevíš. Kam to vypadá hustě. Ta grafika, všechno úplně nádherný. Počkej, ale sensku bych potřeboval. Jo, to už je lepší, to už je lepší. Co? Co mám, koukneme se do mailu? Koukneme se do mailu, co tady máme? Máme tady první e-mail, první varování, chyby několik nahlášení, číslo 534. Toto je vaše první varování. Pokud na tento e-mail neodpovíte do 24 hodin, dostanete druhé varování. A pokud v následujících 2 dnech neposkytnete hlášení za každý chybějící den, dostanete poslední varování. Neposlušnost bude potrestána. OK. Druhé varování. Chybí více nahlášení. Toto je vaše druhé varování. Pokud na tento e-mail neodpovíte do 24 hodin, obdržíte poslední varování. Za každý chybějící den poskytněte hlášení najednou. OK. A třetí, to už se asi bojím. To už je poslední. 3, 2, 1. OK. Třetí varování tady máme. A píše se tu, budete potrestáni následujícími body. Čin 1,5a. Úmyslné vyhýbání z kontaktu s vedením. Čin 2.4a. Úmyslné zatajování informací požadovaných vedením. A čin 1.1b. Nedbalý přístup, odpovědnostem při práci s vysokým rizikem. A toto je vaše poslední varování na tento e-mail. Musíte reagovat do 24 hodin a podat hlášení za každý den chybějící práce. Neposlušnost bude potrestána. Pak už nic tady nemáme. To je crazy. Koukne si do chatu. Jo. Mám tady 2 chaty. Ron a White. To ne, to je ten jeden chat, ale na jednom chatu jsou 2. Že White s jedničkou místo ička píše: na tohle si byl 1000krát varován. Slíbil jsem, že si s tím strojem vypořádáš, než si vyžádá jen zprávu. Měli jsme zavolat vedení hned, jak se rozbil. Děti se snaží navzájem zabít. A soud, co je soud? Prostě a kout požaduje odpovědi. Jdem pod soud. White píše ještě na to: zvládnu to sám. A Ron, asi Ronaldo nebo něco, mu píše 6:35. Počkej. Neudělal jsem žádnou hloupost. Už jsem skoro hotový. Jsi tam? On celý 4 hodiny pak napsal: co je to za smrad z údržby? Jsi idiot? Otevři dveře. A pak o hodinu napsal: rozeberu to, když to teď neodemkneš. OK. Co je my padlock? No, to je 3 místní. I když to jsou 3, tak to jako trvalo by to. No nic, jako dozvěděli jsme se hodně teďko, ale nechápu, co jsme se dozvěděli. Má to teď kávec. Co to je? Co s tím mám dělat? Mám to někam poslat něco? Můžu běhat, jsem si všiml, to je dobrý. Sakra, nemůžu to poslat. Někdo mě hackl, tyhle, kdo by to tam napsal? Co mám teď dělat? Žebřík? Už máš žebřík pokoj. To nebyl pokoj. Co? R-kem kamera, S-kem a tabem. Co máme? Co je tabem? Najdi bílýho, to je ten borec. Prohledej case. Pláž. Taby dome. Storage basement a nějaký loop. C-loop. Nevím. Kde jsme teďko? My jsme tady hideout.
Co kdybych tam šel do toho houseu, to potřebuji na něco? Nevím. Půjdem do houseu, což je jakoby jenom rovně. A co mám kameru? Jak tím natáčím? Tím mám night vision. A to bere i to baterku. Really? Kudy, Luka? Čili já jsem Teletubby? Já jsem Teletubby! Vás? Tak to teď vůbec nechápu. Ale i v té staré jsem byl Teletubby, nebo ne? Napište mi to potom do komentáře, protože já už si to fakt nepamatuju, jestli jsme hráli za člověka nebo Teletubby. Oh. To je ten jejich to, barák. OK. Co to je? Tinky Winky nebo co jste? Gypsy nebo jak tak? Jak overload its sensor. No to nějak jako... Tam, co to je? Mám ho nějak jako přeboostovat. A to jak mám udělat? Tady? Jak ho můžu přeboostovat? Tak polívkáme něco. Něco to píše, ale nevím co. Nemu... Jak ho mám přeboostovat? No. Bunny. Oh. Máme zajíca a tomu asi mám hodit po to. If I put it in, kam to mám putnout? Jo, Dipsy semena, OK. Pust mě. Oh, máme to. To je všechno? To se nemůže ani přečíst. OK. Šel by teďko na Beach Caves. Kde jsou caves? Tady to napravo je beach. Tam je cave. Tak půjdeme do cave asi. Jdeme do cave. No fakt, že jdu správně. Co to je? Běž pryč. Mám tě na kameře. Běž pryč. Run. Běž pryč. Je furt za mnou? Jak jsi tam objevil? Jsem se jenom neplýval na monitore. Máme tady nějaký velký koleso, to je kde? Nevím, tady je basement asi, jestli jsem u toho... No to by to chtělo prostě úplně celý video, ale uvidíme kam to dotáhneme. Kam jdu? Nenaplňujeme se mi stamina, což je hodně blbý. Musím počkat do něco držet? Ne, jsem prostě bez staminy. Je to rozbitý, potřebuji něco najít. Hideout. To mám jít zpátky? Ne, dobrý. Šel bych na playground se kouknout, což je prostě rovně tudy. Beach a caves. Kdyby jsem šel teď jenom rovně, tak by byl na beach. Co to je? No, jak gulička.
OK. Jsem u toho baráku zase. A doufám, že na mě už tady nevypavne. Já neříkejte, že takový barák byste nechtěli. Když jste to jako malí viděli, myslíte jste, že tady ten barák je tav? Myslíte si, že tady ten byl tav, ten barák? Jak to je tav? Teď nevím kam jdu. Já se vracím. Bože, ten je blbej. Tudy půjdu. Tam ta stamina mě štve. Many unbearable hours later. Top 5 nejhorších asi. Běžím. Tady je to dětské hřiště. OK. Je tady něco? Je tady les? Někam. OK. Teď další balón. To menší tady. OK. Čili když jsem přišel z této strany, tak bych měl zkusit jít tudy. Nebo? Zkusím jít tudy. Co to je? Kolobranda? Scheiße. Budu tudy, to je na co čeká? Jdu pryč. On už tam není? Nevím. Much later. Já jsem zpátky. Já jsem zpátky na hideoutu. Počkej, tak to ani řekl, ne? Že mám jít do hideoutu. Na ty pojistky nebo něco. Že musím jít cave, takže doleva. Ano, půjdu, ne na ten beach. Jsem rád, že už nevidím nikde. Hej. One eternity later. Jsme tady. Jsme na beach. Oh. Právě se dám do žbepana. Papír nějaký další. It's been only 3 days and the rations are already done. Those kids are quite voracious. Never thought I'd think goo is so nutritious. Zarepoval mi trochu, dobrý. On už tam není. Teď bych potřeboval úplně zpátky. Mám tě na kameře! Mě to dokážu, mám tě na kameře. Kde je? Bez co čeká na kouše prostě. Boj se. Tam ta stamina. To je to nejhorší. Což jakoby ta... Jak to napište komentář, jestli mám streamovat, protože přemýšlím celkem už dlouhou dobu, jestli mám víc streamovat a z toho dělat videa, nebo dělat videa a občas streamovat a z toho jenom dělat klipy. Případně napište, co si o to myslíte. Nevím kde. To je ta cave. Jo, to je ta cave. Yes! Danger. To je on!
Pán White? OK. Těma, ten do toho pouká. Natoč si to, natoč si to. Hey, shut your mouth. No, dobrý. Když nejde, tak nic. Tady. Proč jsem se sem třeba prostě Šipka. Proč jsem se tady prostě vydal jen tak? Nikdo mi nic neřekl. Šipka. Burba nasledá Šipku. Rodinka. Hlava bolí, hlava bolí, hlava bolí. Nemůžu se soustředit ani nic. A smrdí, toto smrdí. Hala? Já to když... Však když tady bylo tolik cest, to znamená, že jsem vybral hned na poprvé tu dobrou, že? Já jsem genius. Já prostě věděl, kudy jdu. Můžu ještě? Teď mám jít na loop, což je asi tady toto točící. Špatný map layout. Vás tady buildit? To není ten loop. Nebo je? Je tady zase někdo, jako nějaký tinkář, vinkář, no. Vypadá hnusně. 5 dní. Mám se vrátit zpátky. Běž pryč! Mám tě na kameře! Jo! Běž pryč! Běž pryč! Jak se mám dostat pryč? Já nám dostat... Kámo. Máme jedno hátko. Nemám teammatey, že by mi viděli bandáž nebo něco. To bylo crazy, jak se teleportoval, no mám mi dal full box. Blázen. Zás nemám staminu. A nevím kam jdu. Dobrý, jde to sem. Taký camping. Jsem odešel úplně na druhou stranu. Že bych byl teďka nad basementem nebo něco. Kam jdu? Jsem tu, let's go. Dělej. Pum. Někdo mi napsal. Co tady máme? Všechno je pryč. OK. Už počkej, to je asi 1, 2, 3, to je 4 a to je 5. Někdo mi napsal. Počkej, to píšou o mně? Anebo pro mě? Anebo co to je? Máme problém. Číslo 535 píše. Číslo 534 opustil stanoviště a schoval se v nouzovém bunkru. Číslo 2349, 2350 a 2352 jsou mrtví. Zabití policií. Číslo 2348. Hlavní zdroj energie je venku a stroj na puding. Nefunguje správně. Myslím, že vzduch je znečištěný. Uklid už není bezpečný. Naše situace je kritická, potřebujeme pomoc. Kdo to napsal? Já nebo? Kdo to napsal?
Někdo odpověděl, že reply na tady to. Zdravím číslo 535. Naši agenti jsou již na cestě. Těšíme se na vaši spolupráci. Pokud se nám podaří znovu zapnout hlavní zdroj energie, dveře do nouzového bunkru by mohly být otevřeny. Dobrý. Dveře do nouzového bunkru by mohly být otevřeny na dálku. Jsme povinni vás informovat, že v případě, že se číslo 534 nějakým způsobem vyhne trestu, odpovědnost za všechna porušení jednání bude převedena na dalšího pracovníka. OK. A chat? Počkej, padlock. A 3 čísla tady jsou. 3, 5, 2. Pět, 3, 2. 3, 5, 2. 2, 5, 3. Ček to, 3, 5, 2. Furt dále písem. Je to 5, 3, 2, 3, 2, 5. Slyšíš? To jde? Aha. Něco se otevřelo. Oh. Basement key. Víte co? Jestli chcete, budeme v tomto pokračovat. A jdeme o tom celý video. Bylo by to dobrý? Nevadilo by? Kdyby jsem tady tu hru Slendy Tabbies 0.001, no jak se znamená, nechal na další video. Jestli tady bude dobrý počet lajků a napíšete, že to fakt chcete, tak jsem budu pokračovat, jo? Zatím jenom takový stačí začátek, tak jenom taky opepřeníčko no, na začátek, víte co? Jo. Hele, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr a komentář, jestli mám pokračovat, ale mi na něco jiného. Kdo to byl? Našel jsem další luxusní hry. Jestli chcete, abych pokračoval v tady těch hororovkách nebo hrál něco jiného, napište, řekněte prostě. A no nic. Já jsem se dostal. No nic. Uvidíme se do další hororovky. Nebo potřebujeme další hry. Šusák, ty hnusák!